Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Dnešní video bude netypický, je trochu mimo svět starého železa, ale i tak věřím, že pro spoustu z vás bude užitečný. Dneska se s vámi chci pobavit o technice, kterou používám na natáčení, o tom, co to vlastně stojí, co já třeba konkrétně používám, poměrně často se mě na to ptáte, tak vám dneska udělám takový pořádný průřez tím vším, co jsem za v podstatě 4 roky, co se věnuju YouTube, vymyslel jako nejchytřejší možný setup věcí, které sebou nosím. Plus od top donátora kanálu Cestuj klasikou si dneska rozbalíme obrovský mystery box. Kdybyste byli ve stejné situaci jako já a chtěli se třeba ochytřit o další pohled na věc nebo o další recenze zajímavé techniky, tak určitě doporučím sledujte 3 český youtubery Lukáše Fronka, Honzu Březinu a Honzu Zemánka. Jsou to všechno profi fotografové a mimochodem i díky jejich YouTube kanálům se mi povedlo seskládat si to všechno třeba na svým batušku. No a teď se na to pojďme podívat. Dneska, přátelé, pohled na tenhle ten batužek, což je můj denní batužek natáčecí, a taky si rozděláme mystery box, respektive předešlu, tohle je moje adresa, tady je zalepený člověk, od kterého to pochází, a tohle je, přátelé, balíček natáčecích hraček od top donátora kanálu Cestuj klasikou. Ano, tohle jsem dostal darem. Co tam všechno je, nechte se překvapit. Jde na to. Teď, přátelé, točím na GoPro 8, za chvilku si ho ukážem a začneme nejdřív vyndáním stativu a velký kamery, protože se sem postavím a na to natočím zbytek videa. Nejdřív, tohle je batůžek Peak Design, Everyday Backpack se mám pocit jmenuje, kolik stojí vidíte tady, a já se vám pokusím prozradit i kolik všechny ty parády stojí. Začneme tímhle stativem, tato paráda stojí dneska tuším 600. No a tenhle batůžek je skvělej, mimo to, že se do něho tady na bok vleze stativ, tak v tom, že se dá takhle otevřít a tohle na vás vypadne. Tím teďka začneme tady touhletou parádou. Samotná kamera se jmenuje Sony ZV-1, stojí tuším 21 000 korun. To, na čem drží ten zbytek vlastně, je Zion Crane M2, ano, to je 5,5 tisíce korun. Tahle ta blbina dvoudílná, jeden díl tady to kulatý, druhý díl to hranatý, to je po 400. A tady na kameře je ještě přidělaný na závit, co se takto dá otáčet, tak ještě další objektiv pod Ulanzi. A ten objektiv stojí, nepletuli se, asi 2,5 tisíce. A ještě mezi kamerou a gimbalou, věřím, že to tam vidíte, je takový blbinec, to červený, což pomáhá jednak přístupu, když je to namontovaný na kartu, na baterku, a taky se díky tomu celý tenhle ten setup líp vyvažuje. Přičemž k tomuhle je pak ještě tohle, takže takhle trojnožka, aby se to dalo postavit. A já teďka z té gimbaly odšroubuju kameru. Dám ju takhle na stativ, aby jsme měli lepší záběry. Tak, kamera běží. Teď slyšíte zvuk palubní mikrofon na té sonce. A tuhle kameru já schovám tam, kde ji vždycky nosím. A teď ale, co je teda ještě tady dalšího? Jednak je tady jedno GoPro, k tomu se dostaneme. Pak je tady Rode VideoMic Pro, externí mikrofon. Tady, v tomhletom futrálu, už je toho malinko víc, tohle je můj audio futrálek. Tady jsou kabelové porty, nabíjecí kabely, tady ten samotný drát, tohle ten audio jack, relativně krátký. Tohle je drát za 200, který potřebuji, když mám kameru v gimbale a externí mikrofon, takže další 2 kila. Potom z kabelů je tady ještě důležitý tenhle ten micro USB kabel za 3 kg, který propojuje gimbalu s kamerou, protože z té gimbaly jsem schopen tu kameru, na kterou teď natáčím, i nabíjet. No a tady ty 3 věci. Tohle je set bezdrátových mikrofonů Saramonic, nicméně jsou to bezdrátové porty, který už jsem měl, respektive tohle není ta moje první sada, ta se rozbila, tu jsem poslal do reklamace a náhrada za ní je tady v mystery boxu. Teďka už spoiluju, budou 2 porty. Tady zase všechno schovám.
No a ten batužek má takhle krásně modulární kapsičky. Začneme tady. Tohle je blbost na GoPro na hlavu. Tohle jsou ND filtry, který mám k druhému GoPro. Tohle myslím za 15 stovek. Tady potom je druhý GoPro. Vlastně obě jsou to GoPro 8, jenže tohle je GoPro 8, jsem to kupoval v sadě snad za 11 i s tímhletím takovým prodlužovacím, otevři se, takovouhle prodlužovací trojnožkou a v té sadě byla ještě druhá baterka a karta. Tahle ta uchvatná věc, tenhle ten futrál, krásně nachystaný takhle na tu čočku té kamery, protože na osmičce je nevyměnitelná, takže když tě poškrábali nechcete, tak to je za další asi 5 kilo a tohle mě tu kameru zachránilo už jako několikrát. A tohle je taky GoPro 8, ale jednak teda je v ocelovém krytu, nebo takovým obalu, díky čemuž je tady stativový závit. Tohle to kus, tady ten ocelový blbinec od Ulanzi, to si je taky asi 16 nebo 17 stovek, nebo toho času bylo. Tohle je velmi důležitá věc, přechodka z USB-C, ta kamera má USB-C na jack, díky čemu jsem schopen připojit externí mikrofon nebo i ty bezdrátový. A tady to má závit na ty NDčka. Takže tohle GoPro, samotná kamera 10. Tohle to myslím stálo 2,2, 2,3, takhle něco. Teď už je to samozřejmě malinko za jiný peníze. Uvádím vám ceny, které já jsem musel akceptovat, respektive za který já jsem tehdy nakupoval. Takže dvě GoPro 8. Tady potom tohle je krásná hovadina. Takový krásný modulární prodlužovač. Originál GoPrácká přísavka. Tady jednu. Tady je další přísavka, ale už se stativovým závitem. Dvě přísavky. Tady. Externí blikátko je nabitý. Jo, je nabitý. Externí malý světiločko. Potom, přátelé, bez toho bych byl ztracený. Externí nabíječka na GoPrácký baterky. Potom další hovadina, točný nastavitelný kloubek, jo, stativový závit nebo sáňky a štelovátko. Tady potom ve velkým sáčku milion blbin, držák na telefon, ještě nějaký šroubečky. Tohle to tady s těma všema nástavečkama a držáčkama je pytlíček, říkejme, za dvojku, respektive všechno se to kupovalo v různých takových sadách. A to, co z toho potřebuje v tomhle pytlíku, a ty sady dohromady stály přes dvojku. Pak je tady externí světlo. Zase sáňky, bleskový sáňky nebo stativák. No a to je vlastně tady odsud všechno. Jo, tady asi samozřejmě ještě nějaký v těch bočních kapsách, jo, nějaký kabely na všechno, co je potřeba. Jenom třeba, že Apple Watchácký kabel, taky stojí, myslím, skoro litr. Potom tady na boku z té kapsy malá trojnožka, malý tripod a ono se to zase, že jo, dá všechno takhle různě šroubovat. Jenom pro příklad, třeba takhle. V tomhletom kufříku, že tady mám tuhle vele důležitou opičárnu, tohlec, tak to proto, že to můžu strčit sem, tak a až sem nasadit ten mikrofon. Což je skvělý, protože když s tím chodím a takhle se to třepe, tak se díky tomu prodloužení ten mikrofon nestrká do záběru té kamery vlastně. No a to je takhle, řeklo by se z obou stran skoro všechno, jenže. Vysílačky ty jsou nezbytný, když třeba natáčíme záběry z jízdy, jedna je v jednom autě, druhá je v kamerovém autě. Hruďák, tohle si připnete na hruď, sem našroubujete zase GoPro. A zase jsou to jiný specifický záběry, třeba když jako z jízdy z onboardu. Potom, takže zase originál GoPročkácká přísavka, spoustu nějakých blbinců a tohle je GoPro 7. GoPro 7 zase toho času stálo 10, když jsem ho kupoval. Je to sedmička Black a jak vidíte, displej je takový slabší, to je proto, že jsem si ji přejel autem, respektive sletěla mi z auta. Nicméně funguje a hraje, proto ji furt sebou nosím
A kouzlo je v tom, že ta baterka, která je v ní, je stejná jako do těch dvou těch. Takže mám tři GoPro, jedno, druhý, třetí, takhle v různých sestavách pro různý natáčení a pět baterek včetně battery packu. Tak, no a pak je tady další GoPrácká uchvatná hovadina, takováhle skládací blbost, která ještě umí mít takhle trojnožku. No a aby toho nebylo málo, tak moje stará powerbanka má USB-C, že je schopná se nabíjet ona sama a i posílat USB-Cčko, a tady jsou dvě USBčka. No a to vlastně v podstatě nejdražší je moje lopata, respektive pracovní nástroj, střihový nástroj, iPad Pro 12.9, 256 GB varianta s LTE modulem, a tohle s přístroj, propiska a ten skládací futrál. A jenom na vysvětlenou, kdybyste mi náhodou chtěli psát něco o tom, že takhle drahou techniku mám neočištěnou, zamatlaný displej, nebo že ten drahý batůžek není plnohodnotně zbavený prachu, tak je to tak. Já jsem podle všeho označitelný termínem, někde jsem uslyšel power user, to znamená, že já fakt tu techniku vždy mám na maximum a ty věci se mnou pracují pro tenhle kanál i v poměrně nehostinných podmínkách, takže ne, není to jenom roztomilej office, kde sedím v nějakým křeslíčku a takhle se tam ťupám do displeje. Fakt to se mnou běhá všude možně po dílnách, prostě po exteriérech, v prašných prostředích a tak dál. A dře to. Což pravděpodobně část uživatelské komunity, třeba zrovna toho iPadu, mě bude chtít rozcupovat a roznosit, že jsem zvíře, což nepopírám, jsem zvíře, ale jsou to za mě fakt jako pracovní nástroje, je to lopata, když se otupí, nebo sekera, nebo cokoliv, tak se prostě pořídí nová, tak to je. Teď, přátelé, rychlý prostřih, tady vidíte celkový součet toho všeho, co já teďka sebou nosím. Ještě je tady jedna věc, pro mě důležitá, sluchátka AirPody Pro, 7000 korun. Mám je proto, protože na tomhle konstantně stříhám, vlastně je to můj jediný pracovní stroj, stříhám na tom v terénu a mnohdy v místech, kde si nemůžu pustit při tom střihu to, co stříhám normálně do repráku, protože bych ty lidi rušil, takže sluchátka. Tak, celkový součet zde. Tak, zase je to všecko zpátky zabalený, vidíte, že ten batužek je skoro nafouklý k prásknutí. Ještě vám ukážu praktický použití, že jo, stativ, powerbanka, kabel, co krmí kameru, a takhle to tady pro vás koulím. Tak, tolik ke GoPro. No a teď se dostaneme k tomu, tak přátelé, v tomhle boxu je donate, je to prezent od top donátora, od člověka, který nechce být jmenován, ale od člověka, který historicky poskytl nejvyšší podporu kanálu Cestuj klasikou ever. Jednak jsem od něho měl ty předchozí mikrofony, obrovské díky, a druhák teď mi před nějakou dobou se mnou spojil a říká, hele, mě to asi furt nějak jako baví, co děláš, a já bych ti chtěl ještě nějak pomoct. Tak mi dal nějaký budget, ať si vyberu na jednom e-shopu nějaký produkty, které by mi dávaly pro to natáčení smysl. Tohle, přátelé, dohromady v součtu, to, co je v té krabici, má malou obchodní cenu 27 000 korun. V této krabici. Už teď na první pohled je asi jasný, že ten batužek, že se to do něj tak úplně neleze. Takže já velmi pravděpodobně buď budu prodávat tohodle, pár měsíců starého Peak Designa, kupovat si větší, anebo si k němu rovnou koupím ještě v brašnu voní Peak Design. Ono to jako není levný, ten batužek, nevím, jestli stojí 7,5 tisíce, takhle něco. Nicméně je to špičkový produkt pro mě, pro tohle použití. Viděli jste, jak to mám vevnitř uspořádaný, je to naprostá pecka a mají jako víc těch produktů, takže. Tady, v té krabici, jenom předešlu, nebo ještě to doplním, tady jsou produkty, které se budou používat pro částečně streamování, což bude novinka kanálu Cestuj klasikou, a taky pro jako doplňky pro další jako standardní natáčení jako doposud.
A ještě mě čeká nákup techniky pro dvě další, nebo pro jedno hlavní další použití, a to jsou podcasty, respektive spoustu věcí na audio u podcastů musím malinko vyřešit, ale to je hudba budoucnosti. Teďka tady najdu nějaký pořádný šroubovák a ukážu vám, jak se našikovní. Mimochodem, chlapík, který tím takhle dramatickým způsobem vyjádřil podporu kanálu Cestuj klasikou, nechce být jmenován, ale dám vám indicí, jak ho poznáte. Je to první člověk mimo mě a Teresku, který má merch Cestuj klasikou. To znamená, pokud uvidíte někoho v třeba mikině nebo tričku nebo tak s nápisem Cestuj klasikou, a nebudu to já, tak naznačuju, je to člověk, který může za tuhle krabicu. A teď teda doufám, že to bude, nebo že ho nedemotivuju tímhle tím citátem tomu, aby to nosil. No nicméně. Tak. Oho. Ano, nevzal jsem si nůž. Ty jo, ale kozabalený teda fest. Doufám, že jste napjatý. A jste, stejně jak já. Ty jo. Tak. Tak jo, přátelé. Tak, doufám, že jste ready, protože, tak, šroubovák bokem. Tak, začneme pěkně z ostra. 500GB externí externí disk, doplněk k tomu iPadu, protože tahle kamera točí výrazně datově náročnější záběry než GoPro, takže bez tohohle se neobejdu. B varianta je vyměnit iPad, což mě v budoucnu možná čeká, za tohle do 18 v tom batohu. Asi pravděpodobně půjdu do nového iPadu Pro s M1, ale to nejdřív asi tak za půl, za tři čtvrtě roku, až vypustí do světa nový, řekněme, update, díky kterým ten výkon toho M1 procesoru mě bude dávat smysl. A zatím určitě zůstávám s tím, a každopádně tohle je pro mě neocenitelná pomoc na denní bázi. Tady jsou, přátelé, ano, tušíte správně, Rode Wireless Go 2. Mimochodem velké díky Honzovi Březinovi, Lukáši Fronkovi a Honzovi Zemánkovi, který dělali na svých kanálech recenzi na tyhle ty porty. Já jsem původně chtěl Saramlink Blink B2 Pro, což je vyšší evoluce toho, co je v tom mém batušku, ale tyhle ty jsou podle mého a minimálně podle těch recenzí o poznání víc boží, takže skvělý, skvělý, tohle je hrozná pecka. Tak. A tohle obrovská škatula, pořádná powerbanka, jako skutečně pořádná. Za prvé má 30 000 mAh, za druhý umí pořádně živit spoustu věcí, že tahle úplně volně uživí i ten iPad a má bambiliardu, je to někdy vidět, bambiliardu portů, než tak potom uživí i MacBook, kdybych přešel z iPadosu do klasického počítačového světa. Skvělá věc, pro mě takhle výkonná powerbanka dává obrovský smysl. Tady potom, možná tušíte, k čemu to je, tímhle propojím iPad zaraz s externím diskem, s SD kartou, se vším, takže data transfer tool dokonalý. Na tohle se moc těším, přátelé. V počtu dva kusy, taky myslím Lukáš Fronky recenzoval a myslím si, že Honza Březina taky. Fomei LED Mini RGB 12, dva kusy, jsou to světlomety. Mimochodem, jestli to říkám dobře, tak Fomei by měla být česká značka, mělo by to být, jestli si to pamatuju dobře, tak mě opravte, český producent, takže skvělá práce. No a yes, tohle
je úplně stejný stativ, jako jste viděli na začátku videa, to je stativ, na kterým mám teďka kameru, a ano, mám dva, protože mám dvě světla. Takže tohle krásně dotvoří nádherně scénu na jakýkoliv natáčení. Stativ světlo, boží. No a obrovský nástroj pro mě je tato věc, tato krabice. A to asi hned rovnou rozbalím, ať vám to ukážu. Z té krabice vám to nic neřekne. Já vám potom v členské sekci na YouTube už teďka jsou videa, když jsem si rozbaloval tu kameru, ze který teďka točím, když jsem rozbaloval balíček od mobilního režiséra s těma dalšíma věcma, co jsem vám dneska ukazoval, a i video, když jsem rozbaloval tu gimbalu. Takže koho to zajímá, tak v členské sekci to najdete. A budou tam pak pravděpodobně i videa, jak se budu hrabat v krabicích tady s tímhletím. To je ale obluda, panečku. Tohle, přátelé, je... Tyjo, to je obrovský. Pustý. OK. Ha! Ho, tož, povolil se. Tak. Aha, dobře, tady tomu nějaké pytlík. Nějaký nástroje, to si pak prohrabem. Tohle je můj nový hlavní stativ. Taková obrovitá věc. Záměrně jsem si ho vybral jsem ho dlouho, protože bych měl být schopen ho nosit nandanej na tom batušku, a není, přestože je dost vysoký. Je asi o 40 cm, o 30 cm vyšší než ta výška stativu, na který mám teďka kameru, tak je hrozně kompaktní. Ten poměr velikost, kompaktnost versus cena mě dává hrozný smysl. Takže tohle. Tak, přátelé. Tak, a to je pro dnešní video všechno. Obrovský díky Top Donátorovi kanálu Cestuj klasikou, protože to je pecka. Tyhle ty všechny nástroje jsou pro mě neuvěřitelně nedocenitelný pomocníci k tomu, aby ty videa i pro všechny z vás byly lepší. Pokud mi chcete taky pomoct, tak se klidně staňte členem tohohle kanálu, dostanete jednak bonusový obsah a hlavně si můžete aktivně podílet na tom, co já tady pro vás vytvářím, natáčím. No a já se tady s tím jdu to vši porozbalovat, ponatáčet a zařadit to do toho svého pracovního světa a vymyslet, jak to budu nosit všechno v tom batušku, vymyslet, jaký batušek to bude dávat všechno. No, čeká mě toho spousta. Moc krát díky za sledování, pokud vás to bavilo, palec sdílejte. Staňte se členy, jestli chcete, a hlavně buďte zdraví. Díky moc, mějte se skvěle a cestujte klasikou. Zdarec!